Ahoj, chtěl jsem vám ukázat, proč teď nevycházejí videa a možná ještě nějakou chvíli nebudu. Vidíte to? Pozadí na zemi. A tady ty pozadí byly na stropě. A jak můžete vidět, tak nedopadlo to úplně dobře. Ty pozadí z ničeho nic prostě při focení spadly z toho stropu na zem. Jak to tady vidíte, je to úplně urvaný. Tam celý urvaný a proto vlastně teď nemůžu točit ve studiu. Takže si budu muset nějak poradit. Jak vidíte, na druhé straně taky celý vyrvaný ze stropu. Úplně. Najednou to z ničeho nic spadlo. A budeme to muset nějak opravit. Takže omluvte prosím to, když teď budou vycházet videa z nějakých terénních podmínek. Doufám, že to omluvíte.